domokolové snažil starogeometrickou mysli se nevyslaví. Nečekal jsem to takové autorské čtení, tak se nám zvládl. Možná se občas nepřekvapí. Tak jak hrajeme Čínu, hrajeme na Kvílu od roku 2014. Ale tak jak člen hrajeme, tak jsme hrávali dávno předtím. Začalo to 16-11 rokem a vystarného, tehdy a mladšího. Hrdého tatu si těch dětských někdo měl asi omrzelo mačkat někým kovárně u Víně a řekl si, že by se aj na muziku chtěl dát. Jinak si to nemě vysvětlí. No a jelikož na zkušenosti s tím mačkáním někdo, ne z té kovárně, to si za nástroj hromadné obličení vybral Gaji. Při prvním zadutí těch výbezných tónů byla unešená celá rodina. A nízkou hrůzou. Ale to žili jsme. To jsme pak tady. Abych ho tady filtrem nehaněl, to čtvrdou píli a postupem času a jak se aj trochu zlepšil a začalo se vystupovat. To však jako potulný bar se tuhlal světem, ale chuta si cítil, že to není to pravé ořechové a dalšího muzika, tak sobě chtěl přidat. Není musí jsme. No, na konkurze se hrnuli davy, to vám povím. Ale nakonec jinak ty vyvolený byl jeho nejstarší syn, který tady na dost vlašených dubek koukal, tak ten hod musel aj tím koňským moc zase po strunách začat práhat. Několik rků teda spole mečali a vrzali po různých vystoupeních, malých a velkých. No a potom, po těch pár letech si řekli, že bych sobě přibral nějakou babu do muziky. Nejlíp černovlásu. Tak jsme si přibrali sobě Lukáše Zonigu, který se začal střípat kontru. Pár let potom se k nám přidal ještě jeden člen, na to Janek Čapku, který se cítil moc staře a chtěl se trochu omladit mezi novou dalšíma muzikantama. V této sestavě spolem táhneme už třetím rokem a děláme čest a dostudu po hospodách, zábavách, různých folklorních festivalů, jako například Vyrovský Žvěto, Jarmulkově, nebo na Dubrávském festivalu ve Strakonica. Také, když se k nám teda chtěl přidat na chvíli na zpívání a na špak, tak jsme se přibrali, začal jsem vám vyzvat kontru, tak uvidíte si, co vám dneska předvede. Teď vám zahrají a zaspívá gajdovská muzika a na kontru bude hrát Jaroslav Švák. Zaspívají a zahrají písně Pán svůj jásinek sám a Keď se Míšel předvolí. To bude taky, my vám bude zahrát takovou morbidní baladu, abyste byli slyšet vlastně ty gajdy a tu muziku dá zahrát. A potom si pozveme našeho blízce výborného kamaráda, který to všichni znáte, to je náš dostavenec Jara Švák. On, jemu to je málo, že ve bude něco šestého listá, dětská, tak dále, komu slyší nám hlavně bylo staré kolede. Tak jsme mu dovolili, že se s námi hodně může zahrát. Naživé, u nebia je srdce,
Já jsem našel, že se to tam je samozřejmě dejme, že celé mě běžou tam do toho tata, známý branka s Tatrem Poštvorné, vyžárala divizu, tedy poprvé, takže udělá s ním něco, on je neskropný, aby ho od svého tušu vychovat. Tož mě ho dá na starost, jako. Já jsem ho vychoval. Já už jsem to dneska tady říkal jednu. On vždycky, když jsme se tam ze Slavanu Holstán se ještě možný, tak on vždycky drpal celý soubor a díval se na mě. A říkám, Jaro, proč se díváš na mě? Však ty to dáváš všecky. A on říká, víš, ty jsi takový můj folklorní syn. A čím budu aj hrát, a já budu se snažit. Yeah.